No, mrtku. Tak já se vám přímo gauč, ne? Tak to sleduju asi 5 minut. Tak to radši ne, vždycky bude mít. Ne, to nejde. Já o tom nesmím vědět, rozumíš? Pak se budu cítit svůj. Svůj. No. Dámy a pánové, představujeme vám Michala Vološe, který vyhrál v letošním roce. Nobelovu Řekni to cenu. sám. Za co? Za nejhorší studenta. SOAP. Vždy jenom pro VIP. Ještě jednou řekni divákům, jak se ta cena jmenuje. Už jsem nám to říkal. Podmínečné Je to ona, řekni to. Podmínka. Mrtky. Mě nedostanete. Heru mám nadí. Tak to byl člověk, který vyhrál Nobelovu cenu ve Francii. Je to on, co na to říkají přísedící. Gratuluji. Gratuluji. Děkujeme. Dobře. Ano ho za vzor. Ano. Je to on, je to on. Je to Co kluk. tomu říkáte vy? Já si myslím, že si tu cenu zaslouží. A Ty brácho, držím s tebou. je to ono. Co si tomu myslíte vy? Já bych ho zleskal byčem jak čuráka. Kritiky nikdy není dost. No comment. No comment. Dobře.